Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, vy co koukáte na videjko. Objevil se v shopu Emil 1951, což je velmi zajímavý tank, s kterým už tady na kanále najdete nějaký videjka. Pokud na to nezapomenu, hodím vám doprava nahoru kartu, vyjedu vám nějaký další videjka s Emilem. Je tam, myslím, jeden fakt pěkný koloban outplay, takže doporučuji kouknout. Tenhle ten stroj je v podstatě naprosto přímý konkurent klasickému Tech 3 Emilovi. A jsou mezi nima dosa zásadní rozdíly, který si popíšeme v tomhletom videjku za chviličku. Ale nejdřív se podíváme na ty oferky jako takový. Jedná se teda o dvě oferky, klasicky 12,5 tisíce goldů samotný tank. Což je cena, která se, jako je to drahý, ale je to, myslím si, že optimální cena za to, jak je ten tank dobrý. Potom za 15 tisíc goldů dostanete legendárku a avatar a full vybavení na to. Ta legendárka nevím, kolik stojí normálně goldů, ale není to jenom kamo, jako kamo, ale je to přímo jako skin, přidává vám to docela dost jako vizuálu. Můžeme vidět, že to přidá štíty, vlaječku a celkově ta legendárka je jakože vikingsky tematizovaná. Vidíte, že tady i veď svůj drakar do boje vikingu, takže viking. Vypadá to fakt pěkně, vypadá to fakt hrozně pěkně to kamo. Fakt se to VGčku povedlo. No ale 1450 goldů stojí to kamo, okay. Ale to není to jediné, co se povedlo, celkově ten tank se povedl. Zásadní rozdíly mezi těma Emilama je, že Tech 3 Emil má OP spotřebáky a OP zásoby. A máte armor. Což má tenhle ten Emil taky, armor. Máte o 20 mm slabší věž, máte o polovinu slabší boky. Na druhou stranu máte silnější upper plate, nebo prostě celkově ten upper plate bouncuje, myslím si, že trošku víc mi přijde, ale to je jenom možná můj takový názor. Ta věž je furt silná, když prostě hrajete v Haldownu, hrajete třeba proti low tieru nebo nižším tieru nebo nějakým, nevím, osmičkovým metkám, osmičkovým heavinám, který nemají moc pene nebo nestřílí goldy, tak věž i tohle Emila dokáže být velmi velký oříšek. Ale prostě nemáte takový armor jako ten Tech 3 Emil. To stejný platí o bocích, boky jsou docela hodně poznat tady u tohohle tanku, protože máte na bocích jenom 35 místo 70 mm, což je prostě o polovinu slabší boky. S Tech 3 Emil můžete sidescrapovat, s tímhletím za stolik ne, takže na to je potřeba si dávat pozor. A další rozdíl mezi těma tankama tak je pohyblivost, respektive maximálka. Protože Emil sám o sobě bez super forsáže, tak máte maximálku prostě 35. Což ještě je jako lepší než pak dvojkový Emil a Karan, který mají 30, ale prostě jste plečka, jste hrozně pomalý. A jste pohyblí v podstatě jenom se super forsáží. Zatímco Emil 1951, tak má výkonnější motor, mnohem lepší odpor terénu a máte 40 maximálku a couváte 20. Takže ten stroj je z mýho pohledu, a bavili jsme se ještě předtím, než jsem začal natáčet tady to videjko s chatem, že Emil je třeba tak o, nebo prémiový Emil je třeba tak o 100% zábavnější než tady ten Emil. Opravdu díky tomu, díky té pohyblivosti. Ona ta pohyblivost opravdu dělá hodně. Ani to dělo není úplně stejný. Tech 3 Emil má trojranku zásobní, který má 320 alfu. Máte super přesnost, což je cool. Ale jinak to chování děla jako není moc dobrý na tom Tech 3 Emilovi. Na prémiovém Emilovi máte dělo, který má 310 alfu, takže máte o 10 alfu míň, ale máte lepší pene a to docela o dost. Máte o 20 mm lepší APčka a o 30 mm lepší goldy a máte 284
CRK, když vozíte kalibrovky. Což je úplně hrozně super. A máte i lepší přesnost, ten aim time je snad delší, myslím, ale máte mnohem menší disperzi. Takže to tělo reálně přesnější mi přijde, než u těch 3 emila, pokud samozřejmě vynecháme tu super přesnost. Takže hlavní rozdíl je mezi těma tankama, prémiový emil je pohyblivější, má méně pancíře a troufám si říct, že má lepší dělo. Nebo to dělo je prostě trošku jiný. Máte menší alfu a lepší pene. Je to prostě fakt zajímavý counterpart toho Tech 3 Emila. A pokud vás bavil Tech 3 Emil, tak rozhodně doporučuji koupit tenhle ten tank, protože vás bude hodně bavit. Mně padl tenkrát z bedny, je to jeden z mála tanků, který mi padl na první bednu. A tenkrát jsem ho ostovkoval na takovýhle čísla. Není to úplně jako nic skvělýho, ale ani žádná, myslím, ostuda. A já se vám pokusím tady v tomhletom videjku zahrát 3 naživo komentovaní bitvy. A pokusím se vám nějak demonstrovat, jak s tímhletím strojem hrát. Ale ještě předtím, než se na to vrhnem, tak já vám ukážu armor profil tohoto Emila na Blitz hangáru. Takže takhle. View 3D model. Tak, když se podíváme. Okay. Když se podíváme na ten pancíř, tak ta věž má nominální hodnotu, když stojíte proti tomu tanku, což je tak nějak jako třeba 220 až 240. Máte 10 stupňů deprese dělat. To jsem zapomněl zmínit. To znamená, skvěle můžete hrát horizonty a v moment, kdy vy hrajete na depresi, tak máte prostě na té věži skoro 300 mm. Vaše kopulka, váš weak spot, vidíte, že není skoro vůbec weak spot. Na 150 je malinká, docela i velkou efektivní hodnotu armoru. A takhle prostě chcete hrát svýho Emila. Prostě ideálně furt mít nějakou pozici, nějaký holdown, takhle stát. V takovýchhle pozicích vám ta věž bude bouncovat. Ty boky, jo, je tu nějaký space armor, nějaký prostě sedmičkový metka, se budete schopno obouncovat, ale opravdu ten armor na těch bocích je slabý. Ten vrchní plát, cca 220 efektivka, opět pokud hrajete třeba trošku haldown, nemáte třeba úplně perfektní haldown, ale trošku nahulujete ten upper, tak tady 250-260 vzniká. Ta vana je silnější než u Tech 3 Emila, tím jsem si jistý, vana má 200. Takže ta vana může dělat reálně třeba sedmičkám problém. Ta vana má lepší nominální armor než ta upper plate, což je docela zajímavý. Bohužel samozřejmě na boku a vzadu absolutně žádný armor, který jde parat hečkama. Je to prostě švédská hevina, švédský heviny mají armor jenom ze předu a nikde jinde. Ale na to je potřeba si dávat prostě jenom pozor. A co se týče vybavení, vozím toho Emila vybaveného takhle, asi to doporučuji vozit takhle, kalibrovky a oba sluty na lepší chování děla, lepší moduly, dokonalou montáž kvůli hápkům, nástroje, optika, aprovotřední doplňky, akcelerátor. Munice, máte 90 kusů munice, takže si můžete dělat víceméně cokoliv. Já se teda volouvám, ale alergie strikes again. Zásoby vozím takhle, tím, že nemáte pytle s pískem, tak můžete víc flexibilně vozit. Já třeba vozím prostě velký palivo, velký žrádlo a ochranou sadu kvůli modulům, takhle spotřebáky. Dáme si teda tak 2-3 naživo zahrané bitvy, doufám, že to nebude úplná tragédie. Dopředu se musím omluvit, vy co koukáte na streamu, tak víte, ale vy co budete koukat na videjko, tak celý den se dneska úplně brutálně laguje hra. Fakt úplně brutálním způsobem se laguje hra a je dost možný, že se bude lagovat hra i tady v tomto videjku. Pokud ne, tak o to líp. Ale pokud jo, tak to prosím omluvte, já s tím nemůžu nic dělat. Prostě servery Wargamingu jsou opět přetížený nebo dýdosnutý nebo prostě z nějaký důvodu je tam zase nějaký problém. Tak, najdu tady do pozice. Počkám si tady. Vidím, že ten náš light jede podél těch kolejí. To růčko tam jako svišťá. Hle. Našlu mi tu JTho. Tak já doměřím. Nezmínil se, máte 3 vteřiny interclip, to znamená za 6 vteřin jste schopný dát na zásobník
930 damage, což je proti 960, to je schopný dát Emil. Ten rozdíl v tom damage tam je naprosto minimální, takřka v podstatě vůbec žádný. Reálně poznáte těch 10 damage rozdíl v alfě poznáte nejvíc jako při vykřičníčkách, ale to tak jako všechno. Těch 10 je opravdu tak malý rozdíl, že skoro tam ten rozdíl nepoznáte. Je to rozhodně menší rozdíl než třeba dělat, co mají 225 a 240 alfů, tam je ten rozdíl větší. Protože jsou ty děla rychlopalný, ale u těch zásobníků, kdy celkově nestřílíte za stolik, tak to je docela takovej nepodstatný údaj zrovna u těch emilů. Tak co? Já mám strach, že mě prostě outplayne. Ne, že mě outplayne růčko, ale že mě outplaynou lagy. Ale dobrý. Tak vyřídili jsme tady to růčko. No já teďka můžu tady asi zkusit nějak pročišťovat zbytek toho týmu. Těch 20 sekund reload na těch 900 damage zásobníků, to je úplně v pohodě. Využívejte ten čas, kdy nabíjíte k tomu, abyste se přemístili, dojeli si nějak k enemákům. Vidíte, že není prostě problém se na tu maximálku na těch 40 dostat a fakt si tu rychlost i držet. Je to fakt jako pohyblivost tady to tankuje na velmi dobrý úrovně. Tak. Vyřešíme účko. Nice, jsem rád, že mi pomohl s tím JT, děkuju. A Účko mě chce a já za 10 sekund budu mít nabito a budu chtít to účko, vidíte, že mě prostě probil na bok. Když to byl docela úhel, ale probil. Tak killshot možná, tak aspoň něco. Žádná úplně, je 11 z 10 bitva, ale ukázka minimálně toho třeba, jak funguje to dělo, jak funguje ta pohyblivost. Nebyl tady ukázaný žádný jako heroický armor gameplay, protože na to prostě nebyla mapa a animáci nehráli tak, abych mohl vám ukázat, jak funguje armor. Což tady na této mapě půjde, protože tohle je naprosto ideální mapa pro Emila. Pojedu na mid, do kepu a pokusím se nechat se bouncovat. I o těch devítek. Tím, že tam je ten horizont udělaný, takže vy si můžete najet, tím pádem fakt maximalizovat efektivní armor na té věži. Tak tady to bude na tom midu fungovat s tím Emilem opravdu velmi dobře. A bude tady opět krásně vidět, jak díky té maximálce 40, což ono se to může zdát jako, že to není moc. Že ten tank jako, jo, není to rychlík, ale opravdu v porovnání s těch 3 Emilem, který je opravdu, se s ním dá přeměstňovat jenom když máte super forsáž a jinak prostě ne. Tak je to hrozně příjemné. A opravdu zábavnosti gameplaye toho tanku to přidává hrozně moc, ta pohyblivost. A to vám řekne každý Emil 1951 vlastník, že to takhle je. Tak. Úplně jsem se nemusel nechat trefit do boku toho účka, ale tak co už, když už. Tortoise. Raketka devítková. Jo, a další věc, kterou jsem zapomněl zmínit, tomhle tanku má úplně skvělou rychlost nábojů. Asi díky tomu, že máte prostě dlouhý dělo, tak ty náboje lítají skvěle rychle. A vůbec na tom tanku není potřeba vozit přeplňování, což pokud koukáte na moje videa trošku víc a pravidelněji, tak víte, že mě docela dělá problém, když má tank pomalý náboje a docela to ty lagy, vidíte to? Docela mi to pak kazí zážitek z toho tanku. Protože se mi s tím hraje nepříjemně, když máte prostě pomalý náboje. Taky se mi hraje nepříjemně, když jsem permanentně v lagu a kvůli prostě fucking lagům budu bouncovat tanky. Protože se mi to lagne přesně v moment výstřelu, to je tak hrozně super. A zase jsem... to je prostě naprosto otřesný. Napište mi do komentářů, nejen co si myslíte o Emilovi 1951, jestli jste koupili nebo nekoupili, co si o něm myslíte. A jestli se vám taky stává to, že prostě máte takovýhle krásný, úžasný lagísky.
No, to je bohužel asi tak jakože. No, počkáme. Třeba tady kucí naši něco vymyslí. Teď přemýšlím, jestli to má cenu čekat. Nevím, jestli to má cenu čekat. Skoro mám i pocit, kvůli těm lagům, že se tady podívám normálně do výsledků, protože já jsem tenhle ten tank hrál ještě před natáčením videjka. A přemýšlím, jestli tu nemám nějakou bitvu, kde se povedl aspoň trošku nějaký damage, který bych vám ukázal. A můžu vám ukázat třeba tady těch 3300 damage. Ukážu vám tady ten Fňaust, kde já prostě naživo s těma lagama hrát, to je naprostá tragédie. Ukážu vám tady ten Faust, který jsem zahrál před tímhletím videjkem. Bude to opět jako demonstrace toho tanku jako takovýho obecně jeho vlastností. To znamená, jel jsem tady na, řekněme, medium flank. Čekal jsem, že tady budu mít nějaký nástřel, ale neměl jsem. Tak jsem se rozhodl je dál a našel jsem tady VZO, který, protože prostě to laguje, tak jsem tady prostě se spodlo VZO a najednou se spodlo 100 metrů prostě úplně jinde, kde týpek vůbec nebyl. A já si nechám teďka dvě rány v zásobníku, potom co jsem trefil toho bulldoga, dal jsem mu tam takovou docela detrek ránu, kterou moc nechápu. A furt nechám ty dvě rány a snažím se si najít nějakou ránu, nebo nějaký prostě tank, do kterého bych se mohl vycákat. Tady jsem v tuhle chvíli, už jsem si měl dávno dát přebít, protože teďka tady jsem, nevím, třeba minutu, necelou minutu, půl minuty, a měl jenom dvě rány v klipu, což byla škoda. Teoreticky jsem za tu dobu mohl nabít a tady se dá třeba ještě třetí ránu z toho klipu do toho účka, ale to vem čert. No a nabijím, teknu tady nájezd a přede mnou je na, řekněme, camper postu, balkónu, bulldog, který se pokusí teďka ujet a já se na ně počkám a dostane bídu, dostane tady vykřičničkou ránu opět v lagu, takže to bylo docela MLG a tady teďka zbývá vyřešit jenom to účko, který tady teda nějakým způsobem spolu s tím týmem ukončíme. Já jsem mu dal klip, ten Emil ho zabil, takže to bylo určitě super. Já se pak omlouvám, ty alergie jsou tak hrozně otravní, tak hrozně se vidím noset, tak strašně otravný. Enemácký Emil 1951 najednou joins the scene a zabíjí toho našeho Emila a my v tuhle tu chvíli prohráváme o tank. A naštěstí já jsem si celou dobu držel hápka a tenhle ten tank, jelikož to je prostě švédská hvina a to platí o všech těch švédských hvinách, že to jsou skvělý defenzivní tanky na late game. Máte HPčka, máte dobrý díla, máte armor. Celkově jste dobře dělen na to, abyste byli schopen potahat late game. A tady ten Emil není výjimkou, takže já si furt věřím na to, že tady to by mohl být úplně bez problémů vin. Pět nějaký lagísky v akci. Já jsem měl nabitý vykřičník, viděli jste, že jsem si šel pro Hčko do té husy, abych ho na jistotu zabil. Bulldog se mě tady snažil obtočit, ale asi si nějak špatně spočítal náboje, co mám v zásobníku, takže jsem ho dopl. No a teďka už můžu najet na toho Emila, mám za chvilku nabito, než k němu dojedu, tak budu mít nabito. Vím, že on mě nemá na klip, takže můžu teďka úplně v pohodě potradovat ty HPčka, který mám. A tady ho bouncnu na ten upper plate, tady bylo vidět, že ten upper plate má takovou feature, že i když třeba někdy nesvítí červeně, tak je schopný bouncnout kvůli tomu velkému úhlu, takže na to si dávejte bacha. Ale nakonec jsme toho Emila tady doklepli. Takže bohužel dneska z technických důvodů ty naživo komentované bitvy byly jenom dvě. A museli jsme to vyřešit takhle, ale ty lagy jsou úplně šílený. To nebyla ta bitva. Každopádně tady v tomto videjku jsem se vám nějak pokusil přiblížit tady tenhle ten tank, který je rozhodně velice zajímavý. A doporučuju, pokud třeba máte nějakého kamaráda, který ten tank má, tak si ho doporučuju zkusit u něj. A pokud se vám zalíbí, přemýšleli byste nad koupí, tak i tu koupi vám můžu naprosto doporučit, protože po delší době jsou tohle jako fakt dobře utracený goldy, dle mýho názoru, za fakt dobrý tank. Takže to by byl Emil 1951. Zábavnější
A pro mě osobně lepší Emil, i když statisticky lepší asi není, ale pro mě osobně jo. Napište mi do komentářů, co si myslíte o tom Emilovi, jestli budete kupovat, nebudete kupovat, případně jak se vám líbilo videjko. Nezapomeňte lajknout tady to videjko, nezapomeňte kouknout do popisu videa pro všechny potřební odkazy a všechno, a však vy to víte. No a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat, že jste koukali. A pokud jste to dali celý, už jeden přes 20 minut, tak jste docela cool. Napište to a dostanete srdíčko. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj.